Aha, ten přistává nějak rychle. Nebo to, to bylo slušný kamikadze někam do pole. Nazdar parto, tak jsme tady zase opět strachtou po delší době, dáme si Heroes and Generals, že? Ano, ano, dobrý den, chlapci a děvčata, veteráni z první a druhé světové války, vítáme vás tady, jdeme bojovat tady, nebudeme tady kecat jenom. Jo, nemá cenu to prodlužovat, tohle je válka, dámy a pánové, tady není čas na keci, tady od slov k činům, jak se tak říká. Tohle je válka, já jsem si nevzal celodenní jídlo, takže nemám ani jednu konzervu. Já jsem si taky nevzal velkou polní. Nemluvě o otvíráku. Tak. Jau? Kdo to dostal? To byla včelka jenom. Taková propagační. Ty budeš střílet jako já minule, tak uvidíš. Ty hoši, a měli bychom si sehnat nějaký kolo, ne? Tady. Pojď. Call of Duty? Call of Duty, ano, ano. Pozor, tady někdo nás stříl. Já jsem zaparkoval znova. Co to tady? Ty jsi pil něco před cestou. Zas proběhl kefírek nějaký. Během cesty, kefíreček byl určitě. To já vždycky dám 6 až 7 litrů kefírku. Nejdu moc tady na to. Je docela, teď jsem čtěl říct, tady to je docela otevřené pole a viděl jsem nepřítele tam ve dveřích. Takže tadyhle za tou kupou se sednem. To já vůbec nevím. Teď je čas se sednout. Já nevím, jak se sesedá. Já už vím. Nedělej mi takovýhle chvorky, ano. Tam nikdo není určitě, jak se znám. A teď jsem přítl kus mozku. Mostu. No tady sami jo, no tak paráda. Aha, a zabíráme to takhle? Zabíráme, no, zabíráme to veselé. No, tak to z veselá, to dostaneme do sboru. Tak hlavně bych nedostal včeličku do hlavy. Si přebiju. Já už jsem zapojil ovládání, jak se drží puška? Za pažbu nebo za mušku? To hlavně od sebe tím kovovým koncem. Kovovým koncem. Takže ten rýž držím dobře teda. Ano, ano. Nepochybuji o tobě. No já také ne. Čili ty už zase někam běžíš? Ne, já jsem zabral a až teď poběžím. A pozor. Takže mě to nezabralo. Je to bylo tady ještě radiostanice je, až tady. Je, hele, záda. Je tam nějaký záda? Karabiniér. A sejmul mě. Nehezky. Mě to vysvětlil tak nějak. Jak bych ti to řekl. A už, už mu to vysvětlil asi někdo. Vysvětlil mi to po námořnicku. A pozor. Teď jsem taky málem dostal. No, já jsem nedostal málem, ale dostal jsem. Jakože opravdu. Já přehodím primární cíl. Přátelé, ve válce není potřeba nikam spěchat. Přesně. Dejte si konzervičku někde v křoví, mě počkejte, až oni přeběhnou. Čím víc budeš spěchat, tím dřív tě kulka najde. Hrdinové umírají první, ne poslední. Ano, ano. A srabové sbírají medaile. Přesně. Občas přežije nějaký hrdina, ale to je náhoda. Cílem je, aby tě trefili do nohy. Dostal si válečný kříž a jel domů. Tak. Hlavně ale hlavně, abys nepřišel o nohu. Takže neválejte se v blátě, když vás někdo trefí do nohy. To prostě se nedělá. A nedělá. No chů, ale já se tam nestačím dostat dřív, než bude pozdě. Já nedostanu ani bodík zas. Ani medaile nedostaneš, ani ten kříž ne. Válečný. Já chci dovnitř. No jo, zas někdo na žebříku to tady ucpal, trachta. Nevím. Mám takovou drobnou zácpu. Jo, no to jsem ani nepotřeboval vědět asi. A teď to malinko povolilo, ale. Jo, fujka, splašky. Já už jsem vevnitř. Já už taky dostane body a vy ne. Protože to nehrajete. Jsme tady každou chvíli a ještě jsme nepotkali nikoho, kdo by s námi hrál. Jakýho živáčka. Náhle vidím zvláštní. Mrtváčka, ano. To bude tím, že to hrajeme vždycky ve 3 ráno. To je pravda. Asi většina lidí nehraje takhle. Jako my, takhle na ostro. Pozor. Takhle na hulvátka. Nějaký kanister s benzínem. Slyšel jsem nějaké výstřely. Slyšel jsem nějakou kropenici. Hele, to tady hrajeme jenom my, nebo jsou to nějaký nepřátelé taky? Já nevím, to jo, mě tak jako... Asi jo, ale my je nepotkáváme. 60 bodů. To jsme 8, jo. Jo, to jo, mě by zajímalo, co dělá ten... No, to je jedno. Jo, to je jedno. Mě to vlastně nezajímá, co dělá ten zbytek. Kde jsou Markus ty nepřátelé? Má... Hele, ty nepřátelé budou někde zakempený, to bude strašný tady. Kdy vyběhneš, že dostaneš hrozně... Takový rekt. Rektíček, já mám rektíček, to se ti... Ano, to se ti zakouří od rektu, hele, počkej.
A já mám tu zátku. Tady jsou sami piloti totiž, tady lítají normálně úplně. Takže nepřátelé jsou jenom piloti. Mhm. Ano, nízký průlet jsem tady teďka zahlédl. To trošičku dost číslo pěšinků, ale toto zní... Na... Aha, ten přistává nějak rychle, nebo to no to bylo slušný kamikadze někam do pole. No já každopádně už tady obsazuji. To je kombajn, jo ne, to je gas. To už... Já už tam taky nikdo není pochopitelně, předpokládám. Ne. Já si schovám pušku, mě to vůbec nebaví tohle. Já si přepnu na to, na cigárko, nebo... To je jaký friendly mod, nebo co to je? Jo, já to tak taky... Ale zabíjáme autůčko. Ano. Tamhle zavíráme T-Mobile. Zavíráme T-Mobile? Ale bacha, je tady někde nějaký nepřítel. No tak holišáka srazíme, ne? Aha, jo. Nějaký divoký. Kde jsem hodil to vajíčko? Ale bacha, už jsem jen nějaká dodávka. Tady jich tady víc kuku, šatej. Ježiš, já jsem se teďka vyděsil, málem jsem zabil našeho. Ty vole, no tak to si ze mě dělá i zadek, ne? Ale on po mě střílí, on je špatný. Já už je mrtvej. Už je mrtvej, ten je špatný. Ten je tak špatný, že už nebožije, hele. Je, tak takhle daleko se nechci vytovil. Doktor! Doktora, už to budete mít obsazený, já bych se tam rád narodil za chvíli. Tak nic, tak pohřebák. Co to, co se děje? A vraní tady byli. Tyjo, tak mám se narodit teda, já se narodím, ale to... A už jsou tady tři? V polích, ty vogo, hoši, tak já než tam doběhnu. Já tam poš... Je konec tohle. Já to tam nepošlo. To... Neposílej mi nic. To už do Vánoc nedojde. Jakej parašut. Je... Hoj, mě střel do... Kdo to byl? Teď už je pošta obsazena. Kdo to byl? Tě někdo střel do nohy? Mě střel do hlavy. No tak ale. Lišák jeden. Jak to? A kdeže jsme vůbec? Já jsem zapomněl, kde jsme. No, prosím tě, je to O3čko. Ty, počkej, já teďka... Na O3 se potřebuješ dostat, ale je to strašná teda štreka. Tady. Jestli tam doběhnu a dostanu hlavu, tak budu hodně smutnej kluk, jo. Dostaneš hlavu, nepřítele. Napíchnutou. Na podnose zlatý. Napíchnutou na podnose. No a my jsme to asi vyhráli teda, no. Vyhráli jsme to, no, tak to hodnotíme výborně. Protože my jsme vůbec nevěděli, co se děje. Tak dávám 5 hvězdiček. To jako co jinýho můžu dát? Německo bylo poraženo. Už takhle brzo. 2016. Ano, už skončili. No tak já rovnou zapnu boj, ať ještě si dáme jednu, ne? Si dáme jednu, ať přátelé vidí, jaká je válka. Z toho diváci něco mají, přesně tak. Ale z tohohle si neberou příklad, tady vypadalo, že válka, že je procházka růžovou zahradou. Že vlastně nikoho nepotkáš celou dobu. Celou dobu nikoho. My jsme nikoho nepotkali a porazili jsme je. Já jsem teda dostal hlavičku trošku, ale... Počkej, já jsem nezavřel okno. A to já to čumím. Proč jsi zavřel okno? Zavři dveře hlavně. Ať k tobě nepřijdou to? Zlí zloději. Já jsem spím, já jsem takový voják spáč. Jo, jak byli vojenský štváči, tak ty jsi vojenský spáč. Vojenský. Bacha, ať nás nepřepadne to spací komando, vede ho nějaký trachta, jsem slyšel. Ne, to vojenský stáč! A já, co se děje? Ne, bude po boji, dobrý, v pohodě. Co tady řvete, chlapi? Já jsem spal zrovna. Bodáky nasadit, co je, jaký bodáky, já tady spím. Že jsou tady bodláky, ježišmarja. Vy nasazujete bodáky, já jsem ještě nezbal spacák. Nasaďte spacáky! Jo, přesně. Spacáky rozbalit, zalehnout a dáme si nějakých 8 hodinek klidného spánku. A nenechte se rušit granáty. No ale hele, tady už to probíhá celý. Ale nás to posílají až později, protože bychom to tady jinak strašně vyhejtili. To samozřejmě, ale tohle je... Pozor, trachta za Lexou, pošlete až v 5. minutě. Jo, přesně. Jinak si nikdo nezahraje. Jinak nás tady všechny rozdrtějí. A ty jsme se strašně chválili a pochopitelně úřad po prvních... Jo, ale oni nám tam nějak jako to obsazují outrůčko. Outrůčko, no tak to je konec. Outříčko. To je outro, normálně. Sim kartu, tak. Jsme přišli do bitvy, která už končí vlastně. Co to je? To je nějaký... Jak vyskočil? No tam vyskočil, nebo co se to děje? Co to bylo, tyve? Gewehr? Já chci Gewehra. To sam perete o to, kdo to... Ježiš, tak ten nechci. Já to vyskoumám, ne, já to udělám. Ty ukradneš to? Ne, neukradneš to, tak. Aha, tak mě tadyka vzalo v baráčku. Z baráčku jsou tři asi, tak. Podle těch náměrných terčů běžně tak tři tam jsou. Ale to je naše oblíbená mapa mimochodem. To jsme měli asi zdůraznit. Že tady strašně umíráme ve Tak, to byl letecký den pro něj.
Jestli nezastavíš, tak tě doběhnou a uvidíš ten rachot. Vezmu gumou. Já jsem idiot, já jsem úplně blbej. Já jsem si vůbec nevšim. Jsem se tady soustředil na to, že jsem vyhrál a... Já jsi nevšim? A jsem si říkal, že jsem nejlepší, že jo, samozřejmě, chtěl jsem se pochválit a... Ne, já jsem mu hodil granát pod nohy, odletěl asi 18 metrů, zcela nesmyslně, ta postava byla jak hadrový panák. No. Jak se říká, polaskal jsem ho svým smíchometem a... Ježíš Maria, ano, smíchometem a... No a potom jsem naběh jinému do chřtánu, no tak... A já jsem teď v tém hlavě kamikadze, odlákal jsem pozornost od ostatních a skočil jsem přímo před kulomečíka. No tak... Asi zřejmě stejný příběh, jako jsem měl, ano. Nezastavil a málem jí dostal. Já vám dám, že nebudete zastavovat, když líznu. Já tady útočím a... Já teď budu nepříjemně zlej v této válce. Nepříjemně zlej. Budeš? Asi si zapnu spacák. Zapni si spacák, přesně tak. Zapni si spacák, lehni si, přikrej se. Ty vole, tak to si zapnu spacák, nekecej, ty vole, tak to bude zlý. To kareva? Ano, stejnej. Já bych chtěl... Z toho kurev přiběh? To si děláš srandu, našel jsem toho jediného vojáka, je tam nahoře. To prčit, proč já zas? Tak počkej, tak já půjdu taky. No, bacha. Ty vole, jsou za mnou. No. Neutralizováno, 20 bodů. No já jsem taky neutralizovaný pěkně, ale... Nebo tě zneutralizoval? Mám... prdel nasekanou... Tak, kdo to řek? Jo, počkej, ty jsi chtěl toho, viď, vlastně ještě tadyhle. Já bych chtěl vyléčit, nejseš medic? Nejsem. proč tady není medic? Já jsem zabil Picarda. Protože můj Star Trek je ztracený. Tak to jsou hajzlu docela, si myslím, na Enterprise už tak. Já se nedostanu domů. bez něj jsou ztraceni. Ti povědám. Picard, to musím, on zabil Picarda, legenda se vrací. Ta legenda se vrací už z tebe. Počkej, co my děláme, teda já jsem mrtvej. Ježíš Maria, proč já, ty vole? Zase už do mě střílej, ty vole. Hvězda smrti, počkej, to jsou zase hvězdní války. Hvězda. Já jsem se maličko teď tady rozhodl. Pane, vy se mi snad znáte, bacha je tam. Saudská Arabie se zbavuje svých ropných těch, nalezíš? Vrtů, vole. Krtku. Když se každý zbavuje svých... A ty vole, to si děláš srandu zas. To byl granát? Mhm. Tak si na nás hodně počkal. Německo asi vyhraje, no, teda no. Ono jako už to bylo, i když jsme začali, já dám jednu hvězdičku a děkuji, zavří to. Dám dvě za snahu. Za to Picarda dám dvě. Já ne, za to, že nás ten matchmaking poslal do prohrané bitvy úplně. Tak dáme ještě jednu, to se nějak zdělá. No tak to samozřejmě budeme muset, co bychom pro diváky neudělali, jo. Tak teď řekni nějaký vtip, než se spustí samozřejmě hra. Já vtipy ne, já neumím vtipy, já to vždycky zapomenu. jo, já taky žádnej neznám. Stačí, že zabiju Picarda, strašný vtip je to potom. K těch popukání, popraskání, možná i. Já jsem tady trošku uprasknul a... Neznám vtipy, vždycky kolega mi praví vtipy a já vždycky říkám, to jsi mi ještě neříkal. Říká, to jsem ti říkal minulý ten dvakrát. Jo, takhle no, tak. A já se směl vždycky, kdybych se narodil znovu. Ano, dámy a pánové, takhle skončíte, až budete starší, no. Tak. Jo, to bude vždycky, to je ale hezký vtip, tyjo, to už ti říkám, tenhle rok asi po 15. Když se každý den rozmazíte tělem bučku, tak nedopadnete. To je takový to, jak ti kolega řekne ten vtip, ty se zasměješ a on už po tobě skočí, začne jde škrtit a ty říkáš, co se stalo? Nedělej debila, nedělej blbýho. Už mě tím rozčíluješ. Jo, se utahuješ. Přesně. Když já bych ti to říkal pořád dál a dál. Pořád do kolečka. A její milanec. Borobu, co jsem to řekl? Ježiš, kolika půjdeme? No se rozjetá bitva, ne? Nebo co se tady stalo? Já vůbec nevím, já tam ještě nejsem. Ačko? Proč nás to pořád hází do prohraných bitev, jako? No tak Ačko už ne, to má rychlovka. Jo, A3. Tak co dáme? No bude muset dát A3, že jo? No ty už jsi tam? Já už jsem tady. Se narodil tady v nějakým... kaslíku. Ve chlévě. Ve chlévě. Se narodil ve chlévě. Na seně. Na seně. A co hvězda? Hvězda nebyla. A hvězda na chvilku padne, hele. Ne, ale nějaký... ale nějaký králové tam přiběhli. No, tři králové, tři. Tři, jak se řekne německý král? Tři králové. Free Kings. Free Kings asi, no, tak to je ono. Free Hawks. A oni jdou dolů, ale jsou špatný.
Čekej, já ho vezmu... šipku dolů. Já ho vezmu svým smíchometem. A nevím koho, já nic nevidím. Tam byl vzadu v okně, ale už nechce vykouknout. Počkej, já si teďka musím uvědomit, co to je za mapu vůbec. Já vůbec nevím, kde jsem. A mě běžím plně. Ale on mě chce to nějak. Mhm. Hele, já mám asi fakt nějaký dementní ping, nebo tohle nerozumím tomu, on vyskočil. A sejmul mě naprosto nesmyslným způsobem. Tyho. Ještě na mě hvízá ty parchanty, jeden počkej, tam... Fik, fik. Nepísk. Nepísk, nepísk. Ale on na mě píská, tak zkus to na něj, nepísk, nepísk. Jo, smího psa nepíská. Já ho zlískám jak psa. Já bych byl strašně línej voják, já bych hlavně šel pomoct, abych vůbec nepadl vodou. Jo, jasně. Fuj, namočit se. Taková hamba. Ty hamba. Ale někdo tady má nějaký ten... To vozítko chci. Batoh nebo co, ne? Jaký batoh? Ale teď jde auto, vidíš to, pěkné auto. Chýlím přes tebe, krejně. Krejte se z Lexu, přátelé, pokud budete hrát z Lexu, krejte se z Lexu. Tak děkuju. Jeho mohutné tělo. To je, bylo tě auto, ne? To je zas kokotina, ty ve. Přátelé, my jsme úplně sprostí. Proč já to dělám? Proč já tohle dělám? Já se netrefím. Sprostě narodil. Maria, já jsem takový lempl. Já nechci, ani furt přijížděl někdo. Tak, jednoho jsem dal. Tady další, promiň, já se omlouvám. To bude skvělý, tohle bude skvělý. Promiň, já se omlouvám, mě se mi samozabil. Já si tohle video nazvu pacifistické video, protože si myslím, že jsem za celou dobu hraní nikoho nezabil, tyjo. To je v pořádku, takhle se nám chlapče líbíš. A, jo, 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 samozřejmě, to ve válečný hře. Hlavně nestřílej po nepřátelích, to. Tak, tady to bylo nebezpečné, já jsem tady se sám, ne dva. Tady to nějak prská, tyjo, tady. Vidíte, že to je strašně nahlasný zvuk zase. Spousta lidí střílí svými... Ty vole, smíchopalem jsem zase dostal. Ale já už se narodím tady, já už na to... Už na pojďte, to pojďte, hoši. Pojďte na mě. Já už se budu rodit tady tak v lese. To bylo rychlý. Ale dal jsem ti jasný úkol, bráň. Tak bráň, ne. Bráň? To je něco německy nebo anglicky. Braní ti. Řekni to rusky, já jsem sovět, řekni to po naše, nebo ne, nezautočit. Someone is coming. A sakra. No, ne, granátem ne. Ty jsi nepřítel. Já jsem idiom. Úplnej ale. Idiom, tak to je velice veselé. Ale mu to netrefil do oka, to je ďábel. Já jsem to střelil někam jinam. Přátelé, tady je totiž v téhle hře je jenom jeden jediný problém. Já vůbec nevím, jak si můžeme aktivovat ping. Ping, ping, bych chtěl vědět. Já bych si chtěl aktivovat pong, protože jsem... Ping-pong! To jsi zase narodil ve chlébě, na seně. A já tě nemůžu pořád, já jsem jeden z těch králů, pomazán mourem. Hledám tě stále, vidím tady jenom ovečku, jsem spíš pomazán šmouhem. Máří, Marušku. Máří Marušku? Máří Marušku. Tady balí něco do papíru. Dobře ho vzal, on ho ISkem přejel. Takový bourák tady s námi jezdí. Jo. Na Atomiku dneska nebudu vzpomínat dobrém. Proč tady je obrněné? Ale někdo je? Klep, je někdo uvnitř? Tady je obrněné vozidlo. Jsem tady. Někoho... Pochu, teď se nebezpečný. Já taky. To je nějaké obrněné vozidlo? Já prostě nejsem schopný dát hlavu vojákovi, protože... Teď jsem překvapil. Jsem úplný imbecil. Proč jsem běž dovnitř! To není normální tohle. Já jsem takovej lišák. Ne, fakt toto, strašně mi to laguje, hele. Laguje ti to, jo? Mě teda... Já nejsem schopný nikoho trefit, já nevím, až někdo uvidí tenhle záznam, tak se bude strašně smát, tyva. Hlavně Němci, že? Tak ty především. Já to mám spíš jako Fish Simulator, než Heroes and Magic. Fish Simulator spíš. Might and Magic, no co vlastně hrajeme vůbec? Vůbec tento hrajeme už. Tak to jsem... Mají ten Magic desítku nebo co to hraje? To je úplně mimo. Vážně netuším, co se stalo. Ale můj ping musí být
tragický a drastický. Já mám takový, ten, já mám takovou tu, ten hrdinský syndrom, já se postavím doprostřed pole a tam stojím a mířím. Jo, jo, jo. No víš, jakože se to znám. Vystavím vlastně tomu nepříteli, on je, on znervózní. Ano, ano. Vidí tvé tělo to, namazané olejem. Tak, olejem z motoru a já si tohle nemůžu zvládnout, já ho nemůžu zabít. To musím zvládnout sám, naopak si říká. Tak já si tady ukradnu Kibblewagen a budu tady jezdit, protože nemám smysl, abych tak... někom střílel. Zase jibne spoza baráku, no tak... Heč, heč, je. No můžeš jibnout spoza něčeho jinýho? A nemáš trochu rozumu? Co to mělo znamenat? Tam je... Bacha, u toho Kibblewagenu je nějaký nepřítel. Já už... Já bych potřeboval kýbl, protože mě nebojí tady přes tu řeku plát pořád. No mě právě sejmul samopalem úplně nesmyslně zase zcela. Hovaďák jeden. Ty můžeš tak krásně spisovně hovořit, když jsi v válce. Viď? No. Prosím, nezabíjte mě, jsem velice mladý, krásný. Jsem příliš mladý a tlustý na to, abych zemřel. Proč mluvíš o mě? Proč mluvíš o mě? To jsem se mu snažil vysvětlit, ale... Ty už se tam ani nechce dělat, tvojce. Ale jo, jdeme, jsme vojáci, musíme prostě postupovat. Za mnou stojí politruk a zastřelí... Ty vole, to je prostě... Ty vole, já jsem řekl ty vole, že se to štve. No ty vole, ale, jak to, že říkáš ty vole? Protože mě to ty vole naštvalo. Já už byl zprostý, chlapce, děvčata. Pokud je vám méně než 60, okamžitě odejde. Okamžitě to vypněte. Vypněte, protože budou padat taková slova, že jste to v životě neslyšeli. Já bych i ty 60 nepovolil. Jo. Když mě jako mě lítají kulky. 60, tobě lítají kulky. No někdo se mě snaží zabít, strašně, strašně mu to nejde. Ale jo, už mu to jde. Tam mám jednu čárku života. To se já jsem udělat ohýnek tady uprostřed pole. Jsem úplně špatnej hochu tady. Ach jo, já si tady zlezu do kupky. Jsem z té hry úplně špatnej. Jo, my nemůžeme teďka útočit, protože oni útočí tam. No. Počkej, to zběžíme zbytečně špatně úplně. Jo. Prosím. Tak a jedem. No tak to už si děláš, ale fakt zadek ze mě asi ne. Teď mě sejmul někdo, kdo vůbec nebyl vidět. O můj bože, proč se mi to děje? Tady to je nějaký blázin, nebo co to děje? Prosím tě, nech mě bejt. Nech mě bejt. To je nějaký blázen a furt si přesedá. Jdeš pryč, já se jdu pěšky. Ty tam v něčem sedíš? No já už jsem seděl, ale u mě zase... Já už jsem seděl, mě už na to přišli, já jsem seděl už. Já už jsem, no, tady sedím. Už tam je dají větší výdrž do téhle hry, teď tady běžíme 2 kilometry, prosím vás. To je takový to, nic mi nedávejte, já už jsem všechno dostal. Já vím, že jsem klasickém... Netrefím, tyjo, já jsem tak levej, že to není možný. Ale co s tím, co s tou hrou udělal, já tam fakt jako špatně. Celý. Já nevím, co je s hrou, ale se mnou to není moc dobrý. Jak mi to za začátku relativně šlo, relativně. Tak teďka teda jsem nějaký tady takový špatný. Teď to celý zle nedobře, jo, říkáš. No, rozhodně. Já už ani nepoznám, kdo nepřítel, kdo ne. A kdo jo? Nebo, já nevím, jak to já už nevím, co mám. Já ne, to ty, já jsem, ty. Od té doby, co jsem sejmul toho Picarda, tak já se mnou nic není prostě, já už. Jo, já jsem nedokoukal tu sérii celou a já jsem z toho. Šupevý to jsi. A tady letadlo, já si ho vezmu a tím pryč. Pámo, táto, napečte cukroví a rudu. Pojďte nasednout, jak to? Tak to si snad ale už fakt dělaj srandu, ne? Já to ne, nemůžu hrát normálně tuhle hru. Já jsem takový nějaký... To zakázal, jako, nevím, špatně. Dostal ze Steamu výhrožný dopis. Ano, na Steamu mi to zakázali celý. Změnil jsem plán. Já vůbec, já jsem slepej. Konečně jsem někoho taky zabil. No tak ty hochu. Já to vždycky netrefím asi jak po 200 metrů. Úplně. Tady je tak na pouti. Tady je spoustu vozidel, jak se to stalo? Já chci něco obojživelného, něco takového pěkného.
něco takového pěkného. Tady budu sidecaru, hele, teďka najdu do řeky, tady najdu, tady je, kurde, je to divoký, tady je to divoký. Já jsem zabil jednoho. Hurá. Na slepo, granátem, ale, že samozřejmě nejsem schopný trefit ani orla. V letu. No tak kdyby trefil orla v letu, tak to by se z toho poklonil. A tam někdo vystrkuje hlavu. Ne, u mě malém přijel, mě malém přijel tankem. Jaký to šnečku, šnečku, vystrč růžky. Hlavně, že mám zaměřovač. To je důležitý. Tak jsem jí dostal. Hehehe. Ani nevím odkuď. Je tady to lítá, to slyšíš, jak to lítá ty kůlky. Tobě lítají kůlky? Mě lítají kůlky, já mám odřený stehna jako blázen. Lepší mi to odřená stehna než půlky, hele. To je taková soustažnost, ale no, takže jo, to je těžké. Roztažnost. Roztažnost taky. Ta, máš nějakou roztažnost tam. Ale začíná se tady trošičku zrhávat, tohle je válka, tohle není. Tohle není žádná legrace. Nějakého pornofilmu. Plitkým příběhem. No to chceš to tohle, ty vole. Dojemná scéna. Ale Jean Stokurev vybíhá. Já se z toho poseru. A já vůbec nevím kam běžím, co mám začít za cíl vůbec? Tady musíme bránit, prej. No jo, tak já si zpátky. A stavěl jsem mu zelí. Já musím zelí. Ty vole! To prostě nejde. Ne. Nemůžu střílet, když netrefuju vojáka. Ani jednoho před sebou třikrát jsem ho netrefil. Nemůžu střílet, když netrefuju vojáka. Si musím vzít samopal asi, nebo já nevím už. Co to je za věc tady? Tak. Teď mě tady honilo vozidlo. Pokutáme to divoký, jo. Teď jsem mu dal jenom. Už dostávám jeden bot jenom za... Já ho strefím na 300 metrů, dostal jeden bot. No, tak to není to normální. Další je to. Co jsem to udělal? Já jsem zváčkou čet. Já jim uteču. Asi mi lítají Kulka ti lítá. Už mi dolítla. Já ani nevidím, já jsem nějaký slepej dneska. Já úplně marnota, hochu, marnota. Já jsem vůbec neviděl, že tam stojí u zdi. Měl jak na talíři. Tybe, nabere mě někdo tady, nebo? To tě nabere, to nebude. Ne, on tady prostě jezdí jak šašek. Představ. Ale někdo spadnul ze štaflí, tedy. To je život tohleto. Naštěstí. Ku podivu jsem ho netrefil já, pojďte život. Je tohle vůbec ještě život? Tátele, je tohle život. Teď zabiju... My budeme útočit prostě. Já ti povídám, jdu na to. Jdeš na to? Jasný. Vzal jsi to obloukem, jo? Pozor, tak jsi to vzal obloukem. Ty vole, bacha. Takže střílí po mně. Nemůžu dělat nic, protože plavu zrovna. Taky jsem to zažil. Jedna kulka střílela druhou. To jsem podělal. Tralala, tralala. Jo, tady byl statečný voják přede mnou. Jo. Ohrožený. Chytil toho hodně, jo. A proč trfuješ mě? Zásah do nohy, přátelé, mě zabilo to, že mě zasáhl do nohy. Potníková tepna takzvaně. Vystříkla krev 5 metrů vysoko. Pustil stehenní žilou. Stehenní žilou mi to pustil. Já jsem se natočil prst, ale zlomil jsem si ho a umřel jsem na zlomeninu. Aha, to jsem úplně nechtěl, tuhle zbraň. Ale moment, tady mi bliká. Tady mi bliká. Mě už taky bliká pan samopal. Tady zabugoval dvoukrát. To já jsem dneska úplně špatný, kdyby mě zabije na... Zlatý paladin, nejte je paladin. Okamžitě hrajem paladin. Příště. No. Vše mi to jasný, že? Příště jedině paladin. A potom zase Heroes. Heroes je lepší. Heroes, paladin přesně. Jsou příšerní. Teď mě tady furt zabíjej. Halloween jsou úplně všude. Mě doveze. Já ani nedokážu vystřelit, ty vole, jsem tak marnej. Já jsem marnej úplně. Já budu střelit tady z toho ze spacáku, jsem to říkal. Já už si jdu schovat na most a ty pak to...
ty až to tam obsadíš. No rozhodně, to já ti zavolám potom. Ti zavolám soustředí. Ten v té vodě plave jak možnolej, to se mi líbí. Tady se všude malají tušky, to je hřbitov. Tam plavali ježišmarja. Němci na fouknutý. Takhle, teď hodnotím přátelé sebe, jedna hvězdička. Jedna hvězdička taky tak, no. Byl špatnej. No já bych to pro dnešek zapíchnul. Já bych zapích kohokoliv pro dnešek. Tak jo, Parto, já vám moc děkuju za sklídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like a komentujte, klidně nám napište. No radši ne, možná nepište, co si myslíte o našem dnešním výkonu. Já si myslím, že to byl velmi pacifistický díl, že jsme byli hodně přátelský k nepřátelům. Tak jo, a co, jak to vidíš ty? No, rozhodně, já se učím také, určitě taky budu rád za každý lajčík. A ty komentáře si nechte. Takže děkujeme, mějte se hezky a čau. Díky, čus, čus.